srdečku cítí, ano. Tam máš opřenou nohu. Brzda, pravý pádlo ke tomu kolentu. To mnohem bezpečnější než v silničním provozu. Ubereme ten kruháč tady celý. Bylo to vynikající. Svezení to bylo nádherný. Skvělý. Bylo to dobrý. Perfektní. Úplně skvělý. Super, super tráč, dobrý auto. Tohle bylo skvělý. Bez vás to bylo. Perfektní instruktor. Super zážitek. To auto rozhodíš se tou zatáčkou, natlačíš ho tam bokem a pak máš rychlej výjezd rovně mezi zatáčky. Jsem Lukáš Soukou ze Supercars. Dneska jsme tady na nově otevřeném poligonu v Hradci Králové. Jezdíme tady se sportákama a jestli se chceš svíst, tak přijď. To bylo žrádlo celkem vzhodlenstvo. Opravdu skvělý, fakt, jako nářez jak silně.